odbornicí na podvodní masáže, paní Marie Brávníková. Dobrý den. Dobrý den. Paní Marie, na jaké typy poškození nebo poranění a rehabilitací se používají ty podvodní masáže? Podvodní masáže se používají na bederní páteř, bolesti bederní páteře, nebo ramena, krční páteř. A musím to mít pochopitelně doporučené od vašeho odborného lékaře, že? Od pana doktora doporučení, dělají se buď dvakrát týdně nebo třikrát týdně. Jak to provádíte, tu masáž? Pacient si vleze do vany, já vezmu hadici, pustím si tam sílu teda těch trysek, aby nebyla moc silná, zeptám se pacienta, jestli ho to neštípe, no a masíruju tu část těla, kterou mu napsal pan doktor. Jak je ta voda teplá nebo studená? Má se dávat 37 stupňů, ale některý ten pacient žádá třeba 39. Jak dlouho trvá ta jedna procedura? 15 minut trvá procedura. A kolikrát se musím přijít, aby ta pomoc byla už znatelná? Většinou teda píšou 6krát, ale může být i 10krát. Vy máte zkušenosti s tím, jak to pacientům pomáhá? Pomáhá jim to? Pomáhá, chválejí se to a ta podvodní masáž je jako žádaná, hodně. Je to nejlepší snad procedura, říkají. Navíc takovou kvalifikovanou a příjemnou obsluhou. Já vám děkuji za rozhovor. Prosím. Po absolvování podvodní masáže je patrné výrazné uvolnění svalstva, doprovázené mírnou únavou. Dochází k prokrvení pokožky a podpoře lymfatického systému. Relativně vysoká teplota vody ve spojení s masáží přináší úlevu od bolesti pohybového aparátu a zvyšuje pohyblivost kloubů. Samozřejmě nelze opominout také relaxační účinek.